Tisk R18761, vítám zástupce institutu a pana doktora Korbela, je k výsledkům projednání novely pražských stavebních předpisů v rámci našeho schváleného harmonogramu a v rámci vypořádání připomínek s odbory magistrátu hlavního města Prahy a městských částí. Asi stojí za to si krátce zrekapitulovat, co bylo předmětem toho vypořádání. Připomínkové řízení dne 9. června 2015 schválila rada a souhlasila s textem novely, schválila rozeslání do připomínkového řízení. Připomínkové řízení proběhlo v souladu s usnesením rady jednokolově od 11. června do 10. července, včetně přehled došlých připomínek máte uveden v té příloze. Jejich vypořádání bylo vedeno snahou v co nejširší míře vyhovět zaslaným názorům. Vzhledem k tomu, že byly často protichůdné, musel zpracovatel hledat optimální nastavení a rovnováhu mezi těmito názory tak, aby byl zachován smysl a účel předpisu a věcné zadání schválené radou 17. února 2015. Pan Slezák. Pak my jsme jako klub ČSSD pan Korbel si na to pamatuje na našem posledním jednání, kde jsme pořádávali připomínky, tak jsme se dohodli, že ještě se na to potkáme ještě dřív, než to půjde do rady, protože jsme tam měli tři věci, které jsme si říkali, že se ještě pobavíme. Od té doby se to nestalo a na některých věcech my jsme jako klub trvali. Děkuji, kolegové, já mám protinávrh k tomuto tisku, který předkládá pan Stropnický, a to je k vydání nařízení, kterým se stanoví obecně požadavky na využívání území a technické požadavky na stavby v hlavním městě Praze. Dále konstatuji, že dosavadní postup prací směrujících ke schválení pražských stavebních předpisů, kdy dochází k rozšiřování právních a odborných otázek řešených v návrzích novely nařízení připravovaných pro jednání Rady hlavního města Prahy náměstkem primátorky Stropnickým, které jdou nad rámec rozhodnutí Ministerstva pro místní rozvoj ze dne 16.1.2015 o pozastavení pražských stavebních předpisů, přináší pro hlavní město Prahu značná věcná právní politická rizika, která dokonce ohrožuje existenci zákonného zmocnění hlavního města Prahy, daného ustanovením paragrafu 194 písma C zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu, dále stavební řádnok ve znění pozdějších předpisů. Rada souhlasí se zpracovaným návrhem pražských stavebních předpisů dle přílohy číslo 1 tohoto usnesení. Stanoví, že odpovědnost za přípravu pražských stavebních předpisů a jejich případných novelizací a jejich předložení Radě hlavního města Prahy ke schválení nese od okamžiku přijetí tohoto usnesení primátorka hlavního města Prahy. A jako zastupující předseda klubu poprosím o 10-minutovou přestávku, aby jsme si tohleto mohli pročíst a podívat se na to. Já jsem chtěla požádat, aby všichni radní se shromáždili v kuchynce. Dobře, ale tak dejte nám 10 minut na klub. Minut, jo? Samozřejmě díky. Za 10 minut se vidíme tam. Vyhlašuji teďka 10-minutovou přestávku pro zástupce klubu a pak se vidíme v kuchynce, takže asi to vypadá u vás na půl hodiny. Děkujeme. Jelikož jsme uzavřeli rozpravu, tak v podstatě můžeme jít k hlasování. Podle jednacího řádu se bude hlasovat prvně o protinávrhu, takže nechávám hlasovat, kdo je pro, proti, zdržel se. Ano, prosím. Já si myslím, že jsme neuzavřeli rozpravu, protože vůbec nebyla vedena rozprava k tomu, co bylo předloženo jako protinávrh, takže já bych požádal, aby se sem znovu vrátili zástupci Institutu plánování a rozvoje, pan doktor Korbel. Okay. Vážená paní primátorko, vážení radní, je trochu jaksi ženantní vstupovat do politické diskuze, protože to politické rozhodnutí je zcela na výsost na vás a absolutně bych si nedovolil vám k tomu cokoliv říkat nebo radit. To je plně vaše odpovědnost, ale na druhou stranu, jak já sám, tak dalších zhruba 10 členů pracovní skupiny a nějakých 20 členů konzultační skupiny pracovalo na těch předpisech půl roku právě na základě usnesení vaší rady z února tohoto roku, kdy jsme byli tímto pověřeni a na těch předpisech se prostě strávilo obrovské množství, v souhrnu, myslím, tisíce hodin odborné práce, nejenom právníků, ale zejména urbanistů, architektů, v čele s těmi původními autory pražských stavebních předpisů z roku 2014, kde i
Autoři těch původních předpisů přiznávají, že na řadě míst byly chyby, ať už prostě legislativně technické, nebo částečně i dílčí věcné. A to, co vám předkládáme, tak vzniklo jako výsledek velmi dlouhého, náročného a odborně vedeného procesu v nejlepší víře. Ten výsledek prošel radou, která text schválila v červnu. Prošel připomínkami, kdy na tom pracovalo více než 50 připomínkových míst, vypořádalo se 2500 připomínek, čili opět je zatím obrovská práce a najednou se předkládá něco, co nevíme vůbec, jak vzniklo. A jak si z hlediska odborného, obsahového, je ten návrh, nechci říct plný chyb, ale prostě je tam, je to takový nějaký výběr původní novely, kterou předkládá pan náměstek Stropnický, třeba v ustanoveních o reklamě se tam plně přebírá ten věcný návrh pana Stropnického, v jiných ustanoveních je to výběr té technické novely, poté je to doplněno některými nahodilými ustanoveními, které patrně nebyly s nikým konzultovány, ale především ten, a to je to hlavní, ten návrh, který je předložen, vůbec neodstraňuje ty chyby, které vytýkalo Ministerstvo pro místní rozvoj, neboť ministerstvo nevytýkalo pouze požadavek proslunění, kondenzace pár a notifikace toho právního předpisu, ale především mělo také obecnou připomínku, že ten původní předpis z roku 2014 není kompatibilní z hlediska terminologie a z hlediska institucionálních právních institutů, které používá, tak není kompatibilní s celostátním stavebním zákonem. Proto ten návrh, který byl dlouhodobě vydiskutován, tak pokud se na ně podíváme jaksi nezaujatě věcně, tak já si myslím, že 80% změn není nějakých věcných změn, ale jsou to vlastně legislativně technické korektury, zpřesnění, harmonizace se stavebním zákonem a od toho ten materiál, který byl předložen nyní na stůl, zcela abstrahuje a ty chyby, které MMR vytýkalo, v něm vůbec odstraněny nejsou, čili jaksi po věcné stránce mi nedává trošku smysl, proč přijímat něco takového. Fakticky je to vrácení se o půl roku zpět a zahájení té odborné práce znovu. Já nevím, pane doktore, můžeme, jako máme ještě jiné tisky k hlasování. Třeba paragraf 45, to je to proslunění. My jsme tam nalezli formulaci, která byla vydiskutována s MMR. Já už jsem jim představoval o tom, že používáme celostátní normu a aplikujeme výjimku tam, kde je uzavřená uliční čára. Tady ten návrh přichází s něčím, co dosud nikdo neviděl a říká, že proslunění musí být splněno u minimálně 80% bytů. V paragrafu 45 odstavec 1, no co to je jako za řešení toto? Jako 80% bytů z čeho, kde, jo, jednak je to právně zcela neurčité, takhle vůbec legislativu nelze tvořit, takže já se omlouvám, jo, prostě vlastně se k tomu neumím vyjádřit, protože je to mix něčeho, co jsme dosud neviděli. Děkujeme. Také děkuji. Ještě někdo? Do rozpravy, prosím. Takže budeme hlasovat o protinávrhu, který jsem navrhla. Hlasujeme tedy o protinávrhu, který jsem navrhla, kdo je prosím pro, proti, zdržel se. 1, 2, 4, 7. Kdo je proti? 2. Takže se nikdo nezdržel, konstatuje tím pádem, že protinávrh byl schválen. Jsme hlasovali, Petro, sorry.